jako blbá. A teď narazím do sestry. Já jsem nenormální. Už si dávno do mě narazila, víš? No, já vím. Já si tady pobíhám, já jsem tak blbá. Já jsem prostě jako kesta. Můžeš mi říct, co tady vykládáš za blbiny? Prosím? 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 Nebuď u mě tak blízko. Vážně ti z huby. No. Prostě dělám blbiny, chápeš, ne? Děláš blbiny. Víš co, tak jdu taky dělat blbiny. Překonávat rekordy, tak ahoj. Oh shit. Jejda, to bude asi. Haha, jsem nemělo se dělat blbiny. Z toho něco vyčnívá, ona se zabije. Segra! Segra! Musím jít dál. Prosím tě, neviděla jsi sestru? Myslíš kytičku? Jo. No víš, no, my totiž, no, co? Teď jsem v troubě. Cože? Jo, chtěla totiž překonat rekord. Jaký rekord? Že se upeče? Kde je? Kde je? Segra, jako myslím. I ta trouba. No, prostě víš, jak to myslím. Jo, chápu to. No, a kde to dojde? No, víš. Neboj se, ona je v pohodě. Jo. No to nevím teda. Jo, už té trouby vylezla ven. Co, jdu pořád v té troubě a nechce, aby se to dozvěděla její sestra. Už je venku, neboj se. Dobře, a zavedete... prostě... Kde je? Prostě takhle vám to řeknu. Musíte mě k ní zavít, já ji musím zastavit. Teď je už venku. Prostě tam potřebuju být. Musím ji zastavit, dělá pořád nějaký blbiny. Já ji fakt nemůžu nikdy zastavit. Já teďka ji prostě musím zastavit. Prostě musím. Hele, to chce klid. Chápeš to? Jo, chce to klid. Ale pojď k námi. Jejda, ale uvidí v té troubě pořád. Neboj se, půjdu napřed a vytáhnu jí z té trouby a řeknu jí, že už jde sestra. Neboj se, vyleze hned. Jo, OK. Tak to můžeme jít za ní. Hele, co jste si tady povídali? Nic o tobě, neboj se. Tak už jdeme. No tak pojď. Moje ségra je fakt blázen. Ještě, že jsme to stihli. To jo. A neví to ségra, že jsem v troubě, že ne? Ne, neví. Možná. Kiaro? Kde seš? Ale už jdu, prosím tě. OK. Ségro, můžeš mi vysvětlit, co to děláš za blbiny? Hele, Ségro, já jsem jenom chtěla překonat nový rekord. Jaký rekord, prosím tě, že se zabiješ v troubě? Ne, jeden chlap prostě šel do trouby. Má si tam 160 stupňů a byl tam hodinu a nic mu nestalo. Akorát měl trochu spálenin. Ale to nic není, já vydržím všechno přece. Ségro, přece dělá takový blbiny, ano, mohla se zabít. Udělal několik věcí. Prostě ne. A pak si stěžuji, že tě pořád musím někde nahánět a hlídat, ty chápeš? Už mě to nebaví. No, promiň, tak mě nehlídej, ne? To by se to teda vážně snadno řekne. Musím tě hlídat asi. Ach jo. No to nejdeš, vždyť jsem v pohodě. Prozatím. Ty jsi taky dělala blbiny. No jo, skákala jsem, běhala jsem a zpívala jsem. Ale ne, že se prostě zavřu v troubě. Jo, no jo. A navíc, jak ses mohla vlít do takové malé trouby. Hele, nestalo se ti něco? Jsi v pohodě. Dobře. No, můžeš mi to vysvětlit, jak se dotáhl do téhle trouby?
Taky jsem se tam namačkala, no. Víš co, já už radši. Já radši jdu. Počkej, kam jdeš? Někam daleko od tebe, abys neviděla, jaký blbiny dělám, abys nedostala zase nějaký nápad, co bys mohla dělat za blbiny. Tak čau. Čau. Já už taky budu muset. Já taky. Moc mě těšilo, mám tě ráda, neboj. Fajn. Počkat. Neřekla ségra blbiny? No! Já už to nezvládnu.